To téma, které vám dneska budu představovat, je téma, které prochází napříč těmi fyzikálními oblastmi, to znamená bez ohledu na to, jestli řešíte pevnostní analýzu, analýzu proudění, strukturálku, to už jsem zmiňoval, elektromagnetismus, optiku a další, tak tohle téma sdružuje vás všechny dohromady. Víceméně se zaměříme na možnosti cloudových výpočtů, to znamená, jak využít ty simulace na cloudu a jak je teda financovat, jak to funguje, jaký jsou přístupy, jak ANSYS s tímhletím přístupem pracuje a co nabízí. Čili na začátku si můžeme říci vůbec popis, proč to téma řešíme. Na tomhle grafu krásně ukážu ten princip. Obecně ten graf lze vztahnout k jakékoliv jiné proměně, ale já ho budu ukazovat teda na tom, co se jakoby nejsnadněji představí. A to je nějaká kapacita hardwareu, který má firma. To je na ose Y a čas. Ono se ukazuje, že v průběhu času, nebo v průběhu, můžeme si představit dny, můžeme si představit průběh roku, tak naše požadavky na hardware, v tomhle případě hardware, ale můžeme si představit cokoliv jiného, nebo na počet lidí, nebo na počet licencí a tak dále. Ale já budu teda o hardwareu, ať je to názorné. Naše požadavky v průběhu času, v průběhu roku kolísají. Někdy máme vyšší požadavky na využití toho hardwareu, někdy máme období, nějakou okurkovou sezónu, kde ten hardware za stolik nepotřebujeme, pak zase máme nějaký větší požadavek a nějak, pak třeba ještě nějaký extrémní. A v tom právě, na tomhletom, na té křivce, která řekněme takhle nějakým způsobem kolísa, můžeme krásně ilustrovat to, jestli jsme tu ten náš požadavek schopni vykrýt nějakými kapacitami, které máme. Čase nula máme nějakou kapacitu něčeho, zůstaneme u hardwareu. To znamená, máme nějaký železo, který máme k dispozici. Nicméně požadavek na využití toho železa je vyšší. Když se dostanu, že mám vyšší požadavek než nabídku, jo, vyšší poptávka než nabídka, tak mám problém, respektive mám nějaký zdržení z projektu, musím odsouvat. Ten problém můžu vyřešit ve chvíli, kdy si nakoupím hardware, a nakoupím ho v takové míře, která mi vystačí na tu moji poptávku. To je super, měl jsem tam nějaký prodlení, ale vyřešený problém. Jenomže pak může ten projekt skončit, ale já mám nakoupený hardware, víceméně jsem do něj investoval, jo, možná mám nějaký splátky a tak dále. To znamená, pak mám další problém, že mám hardware, který nevyužívám a něco mě stojí. No a pak se může ten cyklus opakovat a co když ten příští, ta příští poptávka je vyšší, tak zase budu to řešit, zase mám nějaký zpoždění, zase budu nakupovat a tak dále. To znamená, mám tam nějaký nákupy nebo v podstatě vyřešení tými limitace. Jo? A jak říkám, může to být software, můžou to být lidi, můžou to být židle u pracovních stolů, cokoliv. No a právě ukazuje se, že to řešení, které jakoby nakoupit, může být funkční, pakliže jsem spokojený s tím, že tam mám to prodlení, anebo že tam mám ty místa, kde to nevyužiju. Ale v některých případech se ukazuje, že by možná bylo dobré mít nějaký hybridní režim. To znamená, tady mám obdobný graf, řekněme v čase, kdy v podstatě jsem schopen si nějaké špičky nad rámec týmí kapacity nebo toho, jo, ty kapacity můžu vykrýt nějakým způsobem, aniž bych si třeba tu licenci musel nakoupit, ale jako ten core toho využití, ten budu mít nakoupený in-house. Jo? To znamená, že je to nějaká kombinace. Samozřejmě umím jakoby velmi jako jasně říct, že ty čtverečky, řekněme, to je jakoby pokrytá potřeba tím s mým řešením, to znamená, mám ten server nebo mám nějaký počítače u sebe, ty mi pokrývají do nějaké hranice. Co je navíc, tak si zaplatím, ale umožní mi to tu úlohu spustit a neodkládat projekt. Samozřejmě, zmínil jsem, zaplatím ty žlutý čtverečky, logicky zmíněno, budou dražší jako pro nákladově než ty červený. A jde o to najít takovou variantu, která bude cenově efektivní. Jo? To znamená, když celý ten graf bude žlutý, tak to nebude finančně efektivní a na druhou stranu, když bude úplně celý červený, tak taky nemusí být. Jo? To znamená, dá se říct, že v tom využití lze najít takový stav, který bude finančně efektivní
A my se teď pobavíme o těch žlutých částech. Jo? Čili to bude ten cloud. Samozřejmě ještě v té motivaci na začátku zmíním to, že samozřejmě ta témata cloudových výpočtů nebo toho elastického licencova nebo toho pay per use, já se o tom zmíním za chvilku, se nevytváří jen tak od stolu v kruhu pár lidí, ale vyhodnocují se různé průzkumy. Tady máme průzkum, který byl v roce 2023 nebo letos teda, kterého se zúčastnilo více než 750 manažerů, inženýrů a ředitelů různých firm po světě a jak odpovídali, je tady vidět. To znamená, většina z nich, 54%, uvedlo, že cítí tlak na to, na zkrácení vývojového procesu svého výrobku. To znamená, chtějí zkrátit proces, chtějí urychlit. To je super. Tak to je stav, který má 54% od těch respondentů. Co je tady dál zajímavého, že 50% nebo polovina těch respondentů odpovídá, že jejich úlohy, nebo že ty úlohy, které tam pro ně jsou důležité, běží na víc než 12 jádrech. Takže jo, dá se říct, že polovina uživatelů řeší prostě větší úlohy, polovina si vystačí s lokálním strojem, kde má těch jader míň. Nicméně ten trend nárůstu je za poslední teda 3 roky 6% bodů. Jo, to znamená, ten trend nárůstu je, takže až se tady potkáme na to téma další rok nebo za 2 roky, tak tam budou zase vyšší čísla. No a tadyhle máme ještě informaci, že třetina všech výpočtářů nebo těch, kdo se zajímají o simulace, tak jejich typické úlohy běží přes noc nebo díl. Většinou je to takový jako kritický to nebo díl, protože většinou my chceme efektivně využít simulace a chceme, aby člověk, který je v pracovní době, tak nečekal, až se simulace doběhne, ale pracoval, vytvářel nějakou inženýrskou hodnotu. To znamená, to je takový jakoby kritický jakoby místo, kde se snažíme jakoby pomoct tím urychlením. A poslední čísla, které tady mám, se týkají kompromisů, které musí uživatelé tvořit nebo vymýšlet, a to dokonce ve více než 3/4 všech případů, kdy ty kompromisy jsou samozřejmě zjednodušení úlohy, 2D, 3D hrátky, míň design pointů pro nějakou analýzu, optimalizace, zjednodušená fyzika a tak dále. To znamená, 3/4 všech uživatelů musí prostě z nějakých kapacitních důvodů, zase můžeme mluvit o tom hardwareu, tu úlohu zjednodušit, aby se dostali aspoň k nějakým výsledkům. Ale teď je otázka, jestli to je ten inženýrský smysl zjednodušovat něco, anebo jestli chceme opravdu vytvářet perfektní výrobky, a to samozřejmě ten kompromis tam potom už nefunguje moc dobře. 37% výpočtářů zatím používá laptopy, jo, a nemají třeba ten hardware. Tak, pojďme se podívat, co na to ANSYS, nebo respektive jak fungujeme. Já tady na začátku u toho ANSYSu mám zmíněno, že máme nějaký ANSYS Cloud. O tom bude první část, nebo ta další část té prezentace. ANSYS Cloud je služba, která vám umožní využívat servery Microsoftu Azure a na nich počítat tu analýzu. To znamená, nevyužíváte svoje vlastní kapacity, které máte někde v serverovně nebo pod stolem nějakou workstationu, ale připojíte se někam, kde ten hardware je moderní, je aktualizovaný, je zabezpečený a vy v podstatě tam můžete pustit tu úlohu ve chvíli, kdy potřebujete, a natolik jader, co potřebujete. To znamená, máte nějaký nutkání pustit úlohu, aby byla velmi rychlá z nějakého důvodu, tak tam můžete, protože tam ta limitace je jakoby mnohem dál, než má řada firm u sebe na těch lokálních možnostech. Tak a historie je taková, že v roce 2020 to vzniklo, takže přece jenom je to 3 roky zpátky, kdy se v tomto režimu objevily ty klíčové, ty flagship produkty, které máme od ANSYSu, ale postupně se tam integrovaly další, já vám za chvilku ukážu, co všechno je možné využít. To znamená, že nám vznikly, zase je tady naznačeno yesterday a tomorrow, jo, ale neberme to jako, že mezi tím je nějaká jako přímá linka, čára, a kdo to dělá tak nebo tak, tak je to lepší nebo horší. Prostě jsou, řekněme, dvě možnosti.
možnost lokálního výpočtu a možnost outsourcování nějakého hardwareu v rámci cloudu. Samozřejmě, když si to porovnáme mezi sebou, uživatel, který pracuje, tak pro něj je prakticky jedno, nebo respektive ta uživatelská přívětivost nebo práce s tím jedním nebo druhým řešením je stejná, jo, pro toho uživatele. To je klíčové, to je potřeba říct. On v podstatě připravuje lokální, na lokálním stroji svoji úlohu. On ji může připravit i na tom serveru, ale víceméně to není tak tady jakoby potřeba porovnávat, ale v podstatě může si na lokálním stroji připravit úlohu, protože ten stroj má nebo má prostě počítač. Nicméně třeba má počítač, který má, koukám tady, 8 jader a 32 GB RAM. Jo? Takže je to prostě nějaká workstation, kterou může využít a spustí tam teda 10 design pointů, jeden po druhým a dohromady 10, to znamená 10 analýz, které se liší nějakým parametrem třeba. A on chce zjistit nějakou jakoby citlivost na ten parametr. Takže taková celá série úloh mu bude trvat 80 hodin, což jakoby pro nás výpočtáře nebo toho, kdo se o to zajímá, je problém. Možná i pro vás, protože vy toho člověka platíte za to, že on čeká. Samozřejmě může dělat jinou práci, ale jestli máme jakoby k dispozici výpočtáře a chceme využít tu jeho znalosti, zkušenosti a chceme, aby on jakoby vytvářel nové hodnoty, tak mu potřebujeme tu šanci dát a to čekání těch 80 hodin je prostě hodně. Druhá možnost, připravit úplně stejně úlohu, ale využije ten cloud, pustí úlohu na 132 jader, má tam tera ramky. To znamená, že mu to dokáže třeba rozdělit, že běží 10 těch úloh vedle sebe. To znamená ne za sebou, ale všechny paralelně po 12 jádrech, takže to běží mnohem rychleji. A on je s celou touhletou úlohou řádově rychlejší. Jo? To znamená, tady už se můžeme bavit o tom, že je to přes noc. A to znamená, že přijde ráno a může vyhodnotit a může nad tím přemýšlet, může jakoby jít dál v tom vývojovém procesu. O tom to všechno je, čili to jsou jakoby dva režimy. Snažím se a doufám, že to neřeknu nikdy, nevyzvyhovat ani jeden z nich, protože samozřejmě jsou případy, kdy ten lokální přístup je efektivnější a jsou případy, kdy je ten cloudový přístup efektivnější. Nicméně to moje téma je ukázat vám ty možnosti toho cloudu, že to tady existuje. Ten cloud, to je, řekněme, budeme tomu občas říkat cloud direct. Je to přímý řešení Ansysu, který funguje ve spolupráci s tím Amazonem. Je připravený celý to workflow na poslání té úlohy, vyhodnocení úlohy, nebo teda ještě předtím zadání té úlohy. Je připravené. Můžeme to dělat v podstatě z lokálního počítače, můžeme se napojit nějakou komunikační linkou na ty servery Microsoftu, pustit tam úlohu, vyhodnotit a jít zpátky. Můžeme to pouštět přímo z naší jakoby z Fluentu nebo z Mechanicalu, nebo případně máme webový rozhraní, jo? K tomu se taky dostanu. Čili máme připravený workflow. Co se týče výkonu toho hardwareu, tam je výhoda ta, že tím, že je to spolupráce mezi Ansysem a Microsoftem, tak Microsoft připravil ty servery tak, aby byly efektivně naškálovaný i pro potřeby těch analýz Ansysu a aby efektivně fungovala škálovatelnost na větší počet jader, počítačových jader. Takže víceméně my máme připravený servery, které jsou na Ansys optimalizovaný. No a v neposlední řadě je tady support. Samozřejmě support celého tohohle systému funguje jednak ze strany Ansysu, čili Ansys má tým, který dělá support, ale i ten Microsoft dělá support. Takže tak jsme schopni vám pomoct. Ten support je 24/7. Toho týmu, který se o to stará. Čili zmíním shrnutý benefity, nebo respektive ty témata, ty klíčový témata, které se to týkají. To znamená cloud, nebo jo, tohle to jakoby využívám, a využití toho outsourcovaného hardwareu, vám umožní zvýšit průchodnost, nebo jak to tady je napsané, ale umožní vám spustit víc úloh, rychlejc a máte rychlejc výsledky. Jo? O to jde. To znamená, jestli o tohle se někdo zajímá, cloud je téma, o kterém se můžeme bavit. Druhý téma je samozřejmě to, že ten cloud se platí hodinově. To znamená, že to, co platíte, je vyloženě to, co se využívá. Ještě to zmíním taky v nějakých slidech,
ale není to investice. Vy ten cloud jako nenakupujete, nenakupujete hardware, jo, zase, když se vrátím k hardwareu, vy ho nenakupujete na svůj, do svý serverovny, ale platíte hodinově za to, že používáte nějakou službu, jo. Samozřejmě ten hardware je aktuální, je škálovatelný na větší počet jader, takže když budete mít úlohu a budete potřebovat 1000 jader, tak v tom cloudu je máte k dispozici. Za nějakou cenu samozřejmě. U sebe lokálně můžete mít, ale investice do takovýhleho stroje, to neumím si představit, kolik by to bylo, možná někdo z vás bude vědět. Pak je tady ten režim toho, že se převádí ty fixní náklady na ty variabilní. Pro někoho v účetnictví to může mít smysl. Je to trend třeba pro někoho, někdo to naopak nechce, takže zase každý si učí. No a cílem, jak jsem zmínil, ten inženýr, který ho platíte a je studovaný a má tu hlavu, aby vymýšlel, tak chceme, aby vymýšlel, ne aby se staral o nějaký hardware. Tak, tady ještě jakoby rychlá message, nějaký case study. Samozřejmě ono to, když ta úloha běží mnohem rychleji na tom cloudu, tak vám to samozřejmě uspoří čas toho vývojového procesu, takže tam vám to asi ušetří peníze i na náklady na lidi a tak dále. A zvládnete v rámci jednoho jakoby pracovního měsíce nebo nějakých úvazků, které máte, udělat víc těch projektů třeba, jo. A samozřejmě tam se dá nakalkulovat, kolik vám to uspořilo peněz, ale samozřejmě, co se nedá nakalkulovat, anebo jenom těžko, je ta výhoda, když ten výrobek dodáte na trh rychleji, jo, dřív. To znamená, máte náskok oproti konkurenci. To je, tam si samozřejmě už můžete líp tvořit cenu toho produktu a tak dále. Takže to jsou, jako řekněme, takové jako manažerské věci. Těch výhod pak je víc. K tomu samotnému řešení toho cloudu. Já jsem zmínil, že je tam víc technologie Ansysu, postupně integrované, ale teď si můžeme říct, že tam jsou ty klíčové nástroje přes všechny oblasti fyzikálních simulací, které jsem zmiňoval. Samozřejmě od nějaké verze, kdy se tam začaly implementovat, ty první verze byly 2019, teď už tam jsou samozřejmě verze 2023 a v podstatě můžete využít jak interaktivní propojení s tím cloudem, to znamená s hardwarem, to znamená přímo se připojíte na virtuální desktop, na kterém pracujete, tvoříte, spouštíte úlohy z grafiky, tak jak jste zvyklí, ale řada z těch aplikací je možné spustit i v tom batchi. To znamená, že v podstatě nemusíte tu grafiku jakoby zatěžovat, pouštět, ale v podstatě využijete ta jádra počítačová, kam pustíte tu úlohu a ona vám běží a když doběhne, tak si ty výsledky stáhnete k sobě. Víceméně tady je shrnutí, jak to funguje, jak by mohlo vypadat nějaké workflow, konkrétně pro Fluent. Víceméně připravíte si u sebe na svém lokálním počítači ve svém Fluentu na svý licenci úlohu a místo toho, abyste jí tu úlohu nechali počítat nebo spustili ji na tom stejném lokálním počítači, tak máte možnost si vybrat konfiguraci hardwareu v tom Microsoftu a pošlete ji tam. Samozřejmě obsahuje to, že musíte být nějakým způsobem propojený, slinkovaný s tím serverem. Máte zapojeného nějakého data klienta nebo data transfer klienta, který v podstatě vám tohle zajistí. To znamená, když jste připojení, máte tam zelený fajfky, tak vy v podstatě tu úlohu, jak si nastavíte u sebe, tak ji tam můžete poslat. Ve chvíli, kdy ji tam pošlete, tak tu vaši aplikaci můžete vypnout nebo můžete začít dělat něco jiného, ta úloha tam běží. Můžete se k ní přihlásit a kontrolovat ji kdykoliv přes webový portál, který za chvilku taky ukážu, podívat se tam na nějaké rychlé výsledky a když s tím souhlasíte nebo vám ty výsledky vyhovují, máte to doběhlý, tak si to můžete stáhnout k sobě a u sebe si udělat třeba nějakou detailní analýzu výsledků, detailní postprocessing. Samozřejmě lze všechno tohle udělat čistě na tom cloudu, to znamená, spustíte si vzdálenou plochu na cloudu a všechno to děláte tam. Takže tady mám ukázaný jedno z těch workflow, který funguje jako kombinace vašeho lokálního počítače a cloudu, který je teda v tom Microsoftu. Takhle vypadá to grafické okno, které je spuštěné v tom webovém rozhraní.
klasicky webový rozhraní, jste tam přihlášení, máte přihlášení ty data transfer klienty, což v tom webovém rozhraní se krásně dá zkontrolovat. No a úplně stejně, jako jste zvyklí pracovat ve Fluentu, je to v podstatě vzdálená plocha, dá se říct, takže si tam můžete otevřít Fluent a cokoliv si klikat, spustit a tak dále. Takže to je to další možnost, víceméně ta interaktivní. Tak, co se týče lokací toho hardwareu, tak je pro nás, respektive, já nevím, jestli je tady někdo z širšího okolí Evropy a tak dále, ale já pracuji s tím, že pro nás, pro tu centrální Evropu, máme víceméně doporučeno a z nějakého důvodu asi, že je to nejrychlejší odezva servery v Evropě, v západní nebo v severní, takže se dají využít tyhle dvě centra, staví se další centra v Holandsku a v Německu, tuším. Takže se ty kapacity rozšiřují. Ty hardwareové konfigurace, které jsou k dispozici, těch je víc. Zase si můžete vybírat podle toho, jaký typ úlohy chcete řešit, kolik jader, jakou ramku, jestli chcete grafické karty a tak dále, jakou paměť. To tady samozřejmě jako můžu takhle proklikat ještě na další tabulku, kde je to samé. A je tady je zase třeba zvýrazněno, jaké typy nebo jaké simulační nástroje, nebo to řešení ANSYS, pevnost, proudění a tak dále, jaké jsou kde podporované a v jakém režimu. Takže se můžeme udělat před tím samotným spuštěním toho cloudu, jaký průzkum, který hardware je pro nás nejlepší, jaký je optimalizovaný na Fluent, jaký je optimalizovaný na Discovery, když budu potřebovat grafickou kartu a tak dál. Jo? Takže dá se v tom takhle zorientovat a pak už vím, ano, tyhle ty úlohy ve Fluentu budu pouštět na server, který se jmenuje HC a ten má 16 nodů, každý nod má to, nějaký počet jader, dohromady je to 704, takže nespočet jsem to rychle, ale jo, takže můžu využít 704. Když budu potřebovat 1000 jader, tak půjdu na HB, jo, protože tam je maximální kapacita 14 a tak dále. Jo, zase vidím, jakou to má ramku, takže to jsou samozřejmě terabajty. Tadyhle je jenom rychlý ukázání benchmarkové úlohy na externí aerodynamice. Takovýhleho letadla, samozřejmě to analýza ve Fluentu. Porovnáváme dva režimy výpočtů. Jeden je 16-kórovej, asi zastaralý počítač, Intel Xeon E5, který v podstatě někdo může mít, jo, může na něm pracovat. Samozřejmě vy máte třeba nějaký inačí, jo, může být, ale porovnáváme to s cloudovým výpočtem v konfiguraci teda 704 jader. Jo, takže tam je vidět to urychlení, z 5 hodin na 13 minut je enormní. Samozřejmě můžeme si představit, že těch úloh budeme chtít řešit celou sadu, protože chceme třeba sledovat nějakou právě citlivost na nějaký parametr. Jo, náběžný úhel nebo natočení klapek a tak dále. To znamená, že samozřejmě rozdíl mezi 5,5 hodiny a 13 minut je extrémní ve chvíli, kdy těch úloh chci řešit 10 nebo 20. Jo, takže proto tady řešíme vlastně jakoby tohle urychlení. Jo? Tadyhle je ještě na mechanical úloha velmi podobná. Zase máme tady prostě urychlení 25 až 35 krát. Jo? Zase mezi lokální workstationou a tím cloudem. Samozřejmě, jo, je jasný, ten cloud je rychlejší, má víc jader. No má, ale aspoň ta možnost je, jo, je to ta možnost. Měl jsem určitý dotazy nebo hodně dotazů na zabezpečení dat. Samozřejmě, to je důležitý téma. Já to zmíním tak, že samozřejmě každý má u vás nějaký předpisy na zabezpečení, co může sdílet, nemůže sdílet a tak dále, nějaký NDAčka, nevím, co v nich stojí a tak dále. Je to vždycky na vás usoudit, jestli ten cloud je pro vás řešením, anebo prostě nesplňuje nějaké vaše interní předpisy, tak samozřejmě to se nedá nic dělat. Nicméně ANSYS je certifikovaný v oblasti cloudových výpočtů a data security. To znamená, v podstatě probíhají velmi, velmi aktivní audity, které kontrolují, co se děje s daty, jak jsou data šifrována a tak dále. To šifrování, já mu konkrétně nevím, jak se to provádí, ale předpokládám, že to ani nelze zveřejnit, takže já pracuji s tím, že ANSYS
prošel audity, má určité ISO, určitá ISO a je členem Cloud Security Aliance, která v podstatě jako všechno toto by mělo garantovat, že ta architektura, jak je to nastaveno, jak je to skriptováno a transferováno, tak splňuje nějaké požadavky, které v té oblasti data security jsou. Samozřejmě, kdo se o tom chce dozvědět víc, tak jsou popsány tyhle ty detaily mnohem více na webu, takže můžete se pak naskenovat nebo přímo kouknout na web a přečíst si trošku víc o tomhletom tématu zabezpečení. Jo? Ale samozřejmě pro někoho to prostě není možný jakoby, pouštět data kamkoliv nám z vnitřní sítě, tak to pro něj budou lepší pořád ty interní hardwareové kapacity. Ještě tady zmíním pár věcí, které se týkají toho cloudu. Samozřejmě my máme možnost, nebo vy máte možnost, když to využíváte, tak sledovat na různých projektech budgety, které máte k dispozici, protože já jsem zmiňoval, že ono to něco stojí. A když budete mít více skupin, které v podstatě ten cloud můžou využívat, tak jim můžete rozdělit nějaký budget, alokovat jim budget pro tu skupinu, aby v podstatě to bylo v rámci jakoby kladných čísel, to znamená, aby nějaká skupina tam neprotočila Mailand a nevydělala mnohem méně, to znamená, musí se to rentovat, to znamená pro někoho, kdo chce sledovat tyhle ty kapacity, tak velmi dobře může. Což lze i pěkně graficky, i nějakýma barama, který v podstatě můžete využít k tomu, že vidíte, jak daný projekt se má z hlediska toho plnění toho budžetu nebo vyčerpávání. A další možnost je ta, že vy v podstatě, když máte tu úlohu, využíváte ji na tom cloudu, tak tím, že ona tam je, tak ji v podstatě můžete sdílet mezi různými uživateli z vaší organizace nebo s jinou skupinou. To znamená, že máte dvě pracovní skupiny, jedna z nich připravuje úlohy jednoho typu a pak třeba předává ty výsledky druhé skupině, tak se tam dá udělat právě nějaký job sharing. A tím, že ta data tam jsou, tak je možné i samozřejmě nějakým způsobem otevřít pro technickou podporu ANSYSu, respektive když budete mít nějaký technický issue s tou úlohou, tak tím, že tam ta data jsou, tak pak vám může i ANSYS přímo do toho vstoupit, když mě to dovolíte a můžou vám s tím pomoct. Tak, balíčky, nebo jak se k tomu vůbec dostat? První věc, abyste měli umožněno vstup do toho cloudu, tak je to jakási vstupenka, kterou je potřeba mít k dispozici. Ta vstupenka je na konkrétní jméno, nebo tady máme letenku, protože cloud je ten mráček, takže spíš letenku. To je na konkrétní jméno a na konkrétní období, buď 3 nebo 12 měsíců. Tahle ta vstupenka nebo letenka je nutná k tomu, abyste měli, řekněme, alokovanou kapacitu na tom hardwareu. Je to v podstatě ten příspěvek pro ten support, pro tvorbu, pro investice do těch hardwareů. Máte tam zajištěný data storage a data transfer. To znamená, to je to, co musíte mít, abyste se tam dostali. Máte webový rozhraní, můžete spravovat a tak dále. To, co potřebujete jako druhou věc, tak to je už platba za ty jednotky, které používáte. Já jsem zmínil, že je to hodin, nebo řekněme, že je to pay-per-use, to znamená nějaký časový využití nebo časová platba. Tady se to nazývá AEC, s tím nebudu s těma názvama zatěžovat, budeme tomu říkat elastické jednotky. No a ty elastické jednotky právě slouží k tomu, že můžete pokrýt hodinovou sazbou právě ten hardware, A k tomu hardwareu samozřejmě potřeba mít software. Ten software, když máte svoje licence, tak si je tam můžete vlastně přinést. Tomu my říkáme bring your own license. To znamená, to jsme vlastně tadyhle v té části vpravo, kdy v podstatě vy máte vlastní licence od ANSYSu, nebo od nás teda, ale licence třeba Fluentu, nebo Mechanicalu, nebo čehokoliv, máte i svojí. A pak ten hardware, abyste mohli využívat, tak platíte pomocí těch elastických jednotek. To je hodinově. Jo? Nejde to udělat jinak. Když ty licence nemáte, tak pak je možný s těmi stejnými jednotkami víceméně
Oni se teda liší dva typy, ale pořád já říkám, říkejme oběma elastické jednotky, tak je můžete využít i na hodinovou sazbu toho, toho softwaru. Jo? Samozřejmě zase podle toho, jak často to využíváte, jak moc, můžeme se bavit o tom, co je výhodnější. Nicméně, když máte tyhle ty svoje licence, tak je super je tam mít. A ty hodinové jednotky, ty elastické jednotky, využijete prostě na ten cloud a na ten hardware. Jak to funguje? Když byste se do toho chtěli pustit dneska nebo zítra, je potřeba nám napsat a vyřešit s námi objednávku na ty elastické jednotky a na tu letenku. Jo? Na tu letenku do toho cloudu. To, když budete mít, tak pak se vám v portále, který se vám aktivuje, v tom cloudovém portále, nebo ve svém Fluentu si propojíte ten Microsoft s vaším Fluentem, nebo s Mechanicalem, nebo s čím. A můžete si vybírat hardware, na kterém pustíte úlohu, můžete si vybírat počet jader, na který tu úlohu pustíte. No a, jo, když jste v tom webovém rozhraní, tak pak si ještě vybíráte ten software. Jo? Když to pouštíte přímo z toho softwaru, tak už ne. Když chcete spustit tu úlohu, tak máte dvě možnosti. Buď máte ty elastické jednotky, kterýma to zaplatíte, a nebo když máte svoje licence na svém serveru, tak se ještě propojit ten server s tím Microsoftím světem a pak se vám vlastně při spuštění té úlohy využije ta licence, kterou už jste si koupili. Takže to je to Bring Your Own License, to je tohle níž, a ten a už jenom na ten hardware máte ty jednotky. Čili dá se říct, že vám vydrží díl. Poslední část naší prezentace se týká ANSYS Gateway, powered by Avasr, nebo já tomu říkám Avasr Gateway, Amazon Web Services. Před rokem vznikla spolupráce, která se od té doby zase velmi rozšiřuje, na spolupráce dvou subjektů, a to je teda AWS, Amazon Web Services a ANSYSu. To znamená, teď jsme jakoby udělali tím předchozím slidem konec k tomu Microsoft Azure a bavíme se teď o AWS, což je jakoby zase společnost nebo služba, která dělá to též, nabízí hardwareové služby, včetně infrastruktury, a jsou společnosti, kteří tuhletu službu využívají na běh jakýchkoliv svých kódů nebo na nějaký na umělou inteligenci, na chat GPT a tak dále. To znamená, je to prostě nějaká hardwareová kapacita. A ANSYS s nimi udělal spolupráci. Ta spolupráce samozřejmě se nabízela. Protože pakliže máme nějaký hardwareový servery a někdo má potřebu hardwareu kvůli ANSYSu, nebo má ANSYS, provozuje ANSYS, tak se samozřejmě strašně snadno dá ptát na to, jestli ten ANSYS tam může provozovat. No a dokud nebyla ta spolupráce, tak to bylo komplikovaný. V podstatě bylo potřeba IT specialistů, bylo potřeba někoho, kdo to tam napasuje, nafituje, aby ten svůj ANSYS, který má svoje licence, využíval na tom Amazonu. No nicméně dneska jsme už v tom after. Amazon a ANSYS se domluvili na spolupráci a vytvořil se, on ho vytvořil Amazon, právě gateway, to znamená nějaká jako zkratka k tomu, jak se dá ANSYS na tom Amazonu využívat. Tak, víceméně je to, řekněme, nový trend. Dá se říct, že tenhle ten trend se bude do budoucna rozšiřovat i na další poskytovatele hardwareu, a ten Amazon je, řekněme, takový jako pilotní v tomhle případě. Nicméně už zase, tím, že je to rok a půl zpátky, tak se poměrně dost už jakoby řada věcí vyladila. Zase máme nějaký uživatelský prostředí, ve kterém v podstatě můžeme vytvářet úlohu, sledovat a tak dále a pouštět na ní ANSYS. Víceméně těch programů, který tam lze pustit, je celá řada od Mechanicalů přes Skate a Speos a Discovery a tak dále. Mám to tady teda trošku odskočený ten text, ale zase procházíme napříč těmi fyzikálními oblastmi a můžeme tam ty simulace pustit. Co je nového od letošního července, tak to je velmi usnadněný setup nebo nastartování té komunikace s Amazonem, že doposud to taky ještě bylo trošku složitější, ale teď už není, takže můžeme mluvit o tom, jak to funguje teď, a je tam teda podpora GPU karet.
To nastavení nebo to propojení je jednoduché v tom, že se využívají, že se využívá ANSYS ID. Co znamená pro nás, jako uživatele ANSYSu, není problém vytvořit ANSYS ID, to jsou ty přihlašovací údaje, které máte do custom portálu, do licenčního portálu, já nevím kam všude ještě, kde v podstatě přes svý přihlašovací e-mail, přes svůj e-mail a heslo se přihlásíte do nějakého portálu. Tenhle ten účet nebo ten přístup ANSYS ID jsme schopni vám zařídit. No a tím, že ANSYS a Amazon tohle to sjednotili, tak vy využíváte i stejný přihlašovací údaje k tomu, to znamená to v podstatě tenhle ten cyklus, kdy tím svým přihlašovacím údajem se přihlásíte do toho systému Amazonu, on vám vytvoří sám vlastně jakoby kopii se stejnými přihlašovacími údaji v tom světě toho AWS a tam vám přidělí vlastně virtuální cloud, na který můžete pracovat, můžete si tam samozřejmě dělat už práci. A výhoda a tu vám přidělí. A výhoda toho je, že zase tam máte stejný přihlašovací údaje a už to máte propojení ten ANSYS svět a ten AWS svět. Jo. Tak já tady mám slide z pár videí, ale když tak já se k tomu vrátím možná na konci, protože teď nevím, jak bych to prokliknul, protože tu prezentaci nějak sdílím. Možná, že vám na to půjde kliknout, to vůbec se netuším, ale já vám to když tak ukážu, až dojedu těchto pár slajdů na konci. Jsou to každopádně videa, jak se to propojí, jak může uživatel Fluentu to využívat a tak dále. Je tam těch videí celá řada. Čili, co je v současné době možný v rámci toho AWS, tak to je samozřejmě spuštění tak většiny těch ANSYSích produktů, které jsou připraveny, nakonfigurovány a můžete využívat. Samozřejmě řada zákazníků využívá AWS na jiný produkty, takže nicméně my se tady bavíme o ANSYSu. Využíváte přes 400 hardwareových konfigurací, takže tak, jak jsem ukazoval v té první části prezentace, tam jich bylo 6 nebo 7, tak tady jich je teda jako velký balík, kde si můžete zase vybrat. Samozřejmě ne všechny jsou k dispozici pořád, některé můžou být jako využity, omezeny, nejsou k dispozici, takže pak si vyberete nějaký alternativní, protože samozřejmě ve světě je velký zájem o tyhle hardwareový centra. A jak už jsem zmínil, z důvodu AI řada firm na tom běží úlohy umělé inteligence, takže se hodně využívají. Jo? Hodně se využívají, proto se do toho hodně investuje, rozšiřuje se a tak dále. Tak. Jo, a potom, co je ještě k dispozici, to jsou benchmarky ANSYSu, který tam jsou provedený a můžete se podívat, jak běželi, jak běží rychle a tak dále. Zase máte k dispozici celé to prostředí u AWS, ve kterém můžete jakoby řešit ty svoje projekty, můžete si vytvářet role lidí, kteří k tomu projektu mají přístup a respektive jaká práva mají, jo, jestli někdo pro čtení, jestli někdo pro zápis, jestli někdo tam má admin práva a tak dále. Takže prostředí existuje, AWS je zaběhla aplikace, nebo ty servery řadu let, nicméně my jsme teďko vám ukazují o tom, že lze tam spustit ANSYS. Čili tady ještě takový jako rychlej postup, jak na to. To znamená, první krok je mít licenci ANSYSu, proto se s dovolením obracejte na nás, s tím vám pomůžeme. Druhý krok je mít licenci AWS, s tím je potřeba obrátit se na Amazon nebo právě na AWS společnost a mít přístup u nich. A potom samozřejmě u nich přes Marketplace je postup, že v podstatě aktivujete gateway do ANSYSu, propojíte si to, samozřejmě vytvoříte, co je potřeba administrativně, ale není to složitý a pak už můžete počítat. Jo? To znamená, že něco řešíte s námi, to jsou ty licence, něco řešíte s AWS, s Amazonem, to je ten hardware a v rámci toho ještě i ten gateway. Jo? Je to ten mostík. Ten mostík něco stojí. Ten mostík stojí čtvrt dolaru za hodinu. No, přepočtu teda, nebo v přepočtu je to čtvrt dolaru za hodinu. Jenom když běží. Když tu úlohu stopnete,
a neběží, nebo když se když jste přihlášení, ale nemáte ho zaplý, tak to nestojí nic. Takže máte vyloženě zase platbu za to, když něco běží, když něco používáte. Jakmile to stopnete, tak se to zastaví. Tadyhle mám ještě jeden benchmark nebo dva benchmarky na konci. A samozřejmě je řada benchmarků, řada úloh, které se porovnávají na různých hardwarech, jak jsou efektivní, jak rychle ta úloha běží, na jakých konfiguracích, takže pak je možné se zorientovat, který z těch hardwareů je vhodnější pro daný typ úlohy. Samozřejmě jsou tady různé typy hardwareů, různé typy benchmarků a lze teda vystopovat, jaká je ta efektivita toho solveru i třeba vztažená na cenu toho, nebo efektivita toho řešení, toho výpočtu, vztažená na cenu, kterou zaplatíte, jak celkovou, to znamená, když tam budete jakoby platit hardware i software, anebo když software budete mít svůj, jak jsem zmiňoval, můžete mít svoje licence, které tam přinesete, tak platíte taky jenom za ten hardware a za ten gateway, tak v podstatě pak můžete krásně vidět, že třeba se zvětšujícím se počtem jader, tak samozřejmě se zvyšuje efektivita toho řešení, je to rychlejší. Samozřejmě zvyšuje se i cena, protože využíváte víc hardwareu, ale ten poměr zůstává jako poměrně konstantní, takže v podstatě se můžete pustit, když budete potřeba do úlohy 2000 jader, bude to dražší za hodinovou jednotku, ale ta úloha poběží polovinu času třeba, jo? Nebo kratší čas, proto to dává smysl. Samozřejmě, když ty licence svoje nemáte a platíte ještě v rámci té hodinové sazby, tak vám to samozřejmě nabopná, ale zase si můžete říct, že čím víc jader, tak tím třeba ta úloha je efektivnější z hlediska i z celkových nákladů, protože funguje něco jako HPC licencování, který je obecně jako výhodnější pro větší počty HPC. Jo. Takže tam ta jednotková cena vlastně klesá, proto ten graf té efektivity s tou roste. Tak. No, a tohle je předposlední slide, já se ještě pak vrátím k těm videům, ale chci zmínit to, že já jsem zmínil dvě možnosti. Cloud Direct a ten AWS. Obě ty možnosti jsme schopni vám ukázat, demonstrovat a případně zapůjčit nějaký trial vstup do toho na měsíc. Když o tom budete mít zájem, tak úplně nejlepší je, když napíšete mě na e-mail, který je tady uvedený, a já vám to zařídím. Případně samozřejmě se domluvíme, co na to budete potřebovat, protože zase není to, jako, že vám pošlu něco mailem a hotovo, ale domluvíme se, co a jak, a můžete se do toho pustit. Jo? Na to máme možnosti samozřejmě nějaké vytváření těch licencí, ale nabízím tuhletu jakoby službu nebo tu možnost pro vás, že bychom vám to s tím pomohli. Tak, já zkusím udělat ten zpět se vrátit na to sdílení, jenom na ty videa, jo, jenom co jsem vám slíbil. Já jsem v podstatě z té prezentace se jenom překlik jakoby těma odkazama, které tam jsou, do tohle prostředí. V tom prostředí je řada videí, můžeme se podívat samozřejmě na to, já jsem rozkliknul, že chci vidět videa filtrovaný podle role. Jo? To znamená, já se pořád zařazuji mezi inženýry proudění, můžu se podívat a mám tady třeba dvě videa, jak se využívá Fluent v AWS, anebo jak se vytváří virtuální stroj, HPC cluster a tak dále. Jo? Takže velmi dobře se můžu jakoby prokliknout na YouTube kanál, já to stlumím, aby nám to tady nepovídalo. A tady je proklikáno, co a jak to funguje. Samozřejmě na začátku jsou nějaké slajdy a tady už je reálný naklikání toho projektu, který v podstatě vám pomůže jakoby se zorientovat v tom, jak se to pak naklikává. Takže takovýhle videa, těch je tady víc. Když skočím zpátky, tak jsou tady samozřejmě třeba videa pro IT administrátory, kteří by zase taky z toho mohli načerpat důležité informace. Jo? Takže samozřejmě
Já budu rád, když o tom budete uvažovat a když si řeknete, že takováhle věc by vám mohla pomoct v tématech, které řešíte, nebo v limitacích, které máte, vidíte, jo, samozřejmě je to individuální, tak když nám dáte vědět, tak velmi rádi s vámi to téma proberem, prodiskutujem, vyzkoušíme, porovnáme, uděláme nějaký benchmark rychlosti využití a budeme vám moct takhle nějakým způsobem poradit, které to řešení je pro vás to nejefektivnější. Tak, to je v tuhle chvíli ode mě všechno. Já vám děkuji za pozornost, za to, že jste se mnou vydrželi až do konce. Možná to téma je takový, jako řekněme, složitý, ale od toho jsme tady my, aby jsme vám pomohli. Mějte se hezky. Naschledanou.